Takže čau, jsem Lukáš a vítám vás u dnešního dílu Pokémonu, jako jsem vám video sliboval. Nyní jsem si přepl na modrý účet, s tím, že vám samozřejmě ukážu novinky, které na tomhle kanál, na tomhle účtě mám, plus samozřejmě ukážeme spolu dosti používaný a oblíbený aplikace na zjišťování IV přímo. Využívá to vlastně screen obrazovky, což je úplně paráda. Jak asi vidíte, jak nevím, jestli to vidíte, ale venku docela prší. Nebo ne prší, ale začíná pokapávat, takže musíme rychle jít, schováme se do zastávky a tam rychle vrátíme tu arénu, protože bych docela nerad přišel o dnešní coiny, jak víte. Protože to musí každý den, musíte do Pokémona někam vložit a plus vymlátit, což není to, no. Já nyní, jak můžete vidět, je docela už vlastně večer a jelikož tu soutěž jsem vám sliboval, tak tu budu točit vlastně zítra, což je pondělí 29. Nemýlím se? Jo. 29. února vám tu soutěž budu točit, takže bych vám to chtěl ještě natočit a pak půl spát, protože to víte, ráno stávám do práce a ono o půl pět je u mě kamarád, který mě vozí a vyrážíme, takže určitě musím tomu dupnout, takže je nyní moc času a to no. Prostě valíme, ale mi dneska byly u záda docela radě hrůza děs, no nevím no. Nevím co a jak no. Plus ještě jsem si vzal pošuk, že jsem si já vzal dokonce energetiák, no takže docela to ono. Jo, omlouvám se, možná padlo trošku, jsem se později zarazil si jedno prostě slovíčko, ale snad jsem ho stihl rychle neříct, no ale snad jsem ho neřekl před váma. Tím, že teď vlastně tady vložíme toho Pokémona a pak vám ukážu, co je na tom účtě speciálního a vylepšeného. S tím, že samozřejmě, jak víte, hraju na dvou účtech, modrý i žlutý. Modrou mám jenom, teď už mám vlastně na 30. díl, 31. level, protože jsem ho minule udělal. A na žlutý mám 38. a už pomalu se blížím 39. Což je samozřejmě pro mě výhoda, protože říkám, je to pro mě dobrá věc, no. Proč prostě je to hnus fialovej, no. Tak, teď jsem výborně. Už pomalu bude dole, jo. Je dole, výborně, to jsem potřeboval. Teď semka hodíme nějaký nepotřebný Pokémona, protože to víte. Není potřeba tady mít nějaký dost extrémně silný Pokémon, jako na tomhle určitě, protože na tomhle určitě tak moc často nehraju a hlavně tady nejsou tak reální. Jo, jak vidíte, tak u každého Pokémona je číslo. Nevím, jak je to moc dobře vidět, ale ukážu vám to schválně, třeba u tohohle. Tadyhle v téhle části můžete vidět číslo. To číslo, které tam je, znamená IV. A jak to IV zjistit a tak, vám ukážu tu aplikaci, což samozřejmě bude pro vás docela dobrá věc. Tady to teď použil zatím pro ideální pro Android. Možná, že to mají iPhony, ale jelikož iPhone nemám, tak vám to na 100% neřeknu, že ta aplikace existuje. Tady hodíme Jinx, což je docela dobrý Pokémon. A já vám ukážu aplikace, které jsme nainstalovali. Mám dvě, pak je třetí, ale ta nefunguje jakoby online, ta funguje jenom když máte Pokémony vypnutý, protože ono těžko byste to používal, ale já vám ukážu, proč vlastně to nejde, tak jak bych chtěl. Vydržte, vytočíme si Pokéstopu. Tak, výborně, já se teďkom vypnu a vlastně jsou tady dvě. Jedna se jmenuje Pokégenia, druhá se jmenuje Caldy IV a IV Go. IV Go má právě ten problém, že funguje jenom, když nejde na to zapnout to Pokémony, protože byste si to museli jedině rozdělit, jestli to jde, schválně. Pokémon jde tady a IV Go tady dolů. Jde to, jedině takhle byste si to museli rozdělit jak já, ale nevím. Ono by to mohlo být docela, nevím jestli to je dobrý, protože takhle by to šlo, ale pozor, nedoporučuji takhle používat při jednom, protože pokud tohle máte zapnutý a to tak automaticky Pokémon Go zase znamená, že máte legální aplikaci a jste prostě na hraní. Byli prostě to na hraní, jinak zase tady ta aplikace má tu výhodu, že když si na ní kliknete, schválně vydržte, že to načítá, když si na to kliknete, dejme tomu, tak vlastně tu můžete si řadit Pokémony podle CPčka, což je paráda, protože víte, kterýho Pokémona máte nejlepší, no, jakoby nejvyšším CPčkem, nebo i se řadí přímo podle IV, což je paráda, podle mého názoru. Tak schválně, to tam načítapneme teda.
Proto samozřejmě tady tu aplikaci nedoporučuju. Ta taková, ne, že by byla špatná, ale se přihlašuje pod Googlem, což znamená, jak se přihlašuje už pod účtem, tak tam už je to problém, že Niantic by na to mohl i nemusel přijít. Záleží, jak máte mobil zabezpečený to, aby oni nemohli vlastně vlíst na váš účet vlastně. No a reklama samozřejmě, co samozřejmě mám 100% Gera Dosa, což je paráda. A Jigglypuffa, kterého jsem chtěl s Jakubem Nestrem, určitě vám to říkal ve videu, že určitě paráda. Tady tuhle aplikaci určitě doporučuji, pokud jako nehrajete na Pokémony, prostě si to chcete třeba zjistit, který máte nejlepší, ale pokud samozřejmě vy chcete si vyfotit přímo Pokémona, tak tady si naťukáte level 38, což samozřejmě je můj, ale jelikož já mám 38. Tak uvidíme, já si to hlavně teď tady pochytám a budu se přejít na žlutý účet, abych vám to ukázal, protože já to mám nastavený aktuálně na žlutý účet, takže to rychle tady pochytáme. A jo, mám energieťák nějaký, nevím co to za značku. Z Mojito, ale je dobrý. Tak doufám, že hlavně usnu, protože říkám ráno do práce a jak říkám, bolí mě docela záda, protože budu muset asi nejspíš koupit v budoucnu nějakou novou postel, protože ta postel prostě dosti vrže, no. Nebo ne vrže, ale prostě se v ní vždycky roz... to, no. Patnej. Výborně. A pojď, pojď, tatínku, pojď sem. Nepůjde. No nevadí. A já říkám, ty ajvíčka jsou dobré, u tohle si psá, protože víte přesně který. A pak si dáte řadit, jak to, protože dejme tomu, když jenom chytáte, jak já, přes Pokémon Go Plus, jakoby náramek a tak, tak se vám Pokémon jenom hromadí, nemáte často vyjazovat a zjišťovat si každý ajvíč přes online. Na počeš a takhle, to je kravina, že? Jako, nebo ne, prostě blbost. Tak vám právě doporučuji tyhle ty aplikace, přes které zjistíte a přímo napíšete. A já vám ukážu, jak jakoby to třídím třeba já, dejme tomu, jo. Což vám ukážu. Nevím, jestli na tomhle, ale asi jo, dejme tomu. Spíš vám to zjistěvání, až vám ukážu na mým účtě, ale na tomhle modlím vám ukazuju to, jak to jakoby dělám i na žlutým účtě, jak to prostě vyjazuju a tak. Vydržte, já si ještě chytnu tohodle, Spearova, co to je, a ukážu vám vlastně, jak to, jak třídím Pokémon, což samozřejmě jako a pro mě je novinka, pro vás vlastně dobré, taky dobrá věc, protože určitě, pokud máte na 1500 většiný box a na ty různé věci, co dostáváte, tak jste na tom dobře, protože já to mám taky na maximum všechno. Tak vytočíme, abychom dnesní dostali odměnu, dostaneme dnesní odměnu. Aj, no nic, tak chvilku počkáme, ale teď ukážu, jak to vlastně je vytříděný. Vidíte? Tady má třeba PG44, 58. Tak dejme tomu, že PG44 je nic moc, tak to takhle označím a normálně prodám. Protože já vlastně tady to mám seřazený přímo podle čísla, jak je to v Pokédexu, což je paráda a můžete si vyházet, co nepotřebujete za to tento. Je slabý, tady 68, tu, tady toto necháme, tady to třeba necháme, tohodle vyhodíme takhle prostě. Což je dobrý. Co tu máme dalšího? Třeba další Pokémon, který tady je patný, je tady tento, jo, třeba. Zase. Vezmu tohle, necháme. Ne, to nenecháme vlastně, blbost. Ne. Blbost. Toho tady tyhle nechám, tohle nech, například. Toho necháme, tohohle vyhodíme. Špatnej, protože má jenom 32 IV, což je úplně slabý. Jak to má pod 50%, tak doporučuji vyhazovat. A právě ta aplikace, jak jsem vám ukazoval, umíjou zjišťovat IV přímo za provoz, což je samozřejmě paráda, jako co si myslím já, je lepší to asi ne, že lepší aplikace, co oficiálně nebo není, nevím. Výborně, máme dnešní den, jo, druhý den splněný. A nyní teda přepneme na účet. Já si teď hodím pauzu, abyste neviděli jméno účtu, i když jste nějak většinou to asi viděli v předchozích videích, ale nemusím vám to ukazovat, jak vidíte. Tak a jak ještě jste viděli asi před chvilou, nebo vidíte, tak přibylo dalších 23 Pokémonů, který můžete tady všechny vidět, což je samozřejmě paráda, 23 nových Pokémonů. Některý už mám, některý ještě jsem zatím neviděl, ale snad je uvidíme. Tak, výborně. Vidíte, přišlo mi 50 coinů nahoře, jak můžete vidět, což je paráda. Tady nahoře jste mohli vidět, což vlastně uvidíte i tady v zápisu, že tady vlastně přišly peníze, což samozřejmě viděli za zabití Pokémona, což je paráda, což je radost. Tak, jinak teď chodím za tohle Pokémona, protože ono, abyste ho evolovali, tak musíte mít 100 bonbon, což samozřejmě má, ale ještě musíte nachodit, což samozřejmě všimněte, tady dole musíte nachodit 20 kiláků, což je to a pak z něj bude takový Pokémon. Samozřejmě tady ti Pokémon evoluce, tak to vás čeká určitě ve videu, protože já jsem na to už si bál minule, ale jakož ještě na tomhle určitě nemám uňany ty Ivy,
Tak vám to ještě řeknu. A teď si ukážeme to IV. Třeba dáme si nějaký uchycený Pokémon, dejme tomu. Dáme ho semka. A jelikož teďkom já budu muset vypnout přední kameru a máčkneme toto. Vidíte? Tady vám to přímo ukazuje, jaký má aktuálně IV. Což samozřejmě tady ta kalkulačka není špatná, ale mám tady lepší kalkulačku, kterou vám doporučím. Která je lepší, doporučená a jako bych řekl líp, více jakoby hodnocená, protože za prvý, tady si můžete vybrat, jaký máte level, tady vlastně si můžete vybrat barvu, což já jsem žlutá, a dáte start. A automaticky, pokud máte zapnutý Pokémony, vám to zapne, pokud máte zapnutý, jak vás to odkáže, vlastně máčknete na něj, zase tady máte nahoře takový tlačítko, tady tohleto, který tam splývá. A vy jenom na ní zmáčknete a ono to udělá screen obrazovky a ukáže vám to 51%. A vidíte toho více, samozřejmě se tam dá ještě, pokud to samozřejmě je zakryt, jako některý Pokémonů, což samozřejmě tady pár takových Pokémonů je, jo. Což jdeme tomu, tak vám ukážu přímo, u kterého to není vidět, jo, protože Niantic proti tomuhle i bojuje, protože do toho jakoby není v systému vedený, takže vlastně na to nikdy jakoby nepřijdou, jakoby systém, že používáte něco, co je nelegální, tak to mají tady vlastně nahoře zakryty, vidíte? Vidíte? Nedovoluje mi to prostě zjistit, píše mi to, abych si napsal, co to je, což znamená, já vím, že nahoře je 821, dám kostiňu. Vidíte 38%, což je samozřejmě podle mě tuhle vám doporučuji, takže určitě si stáhněte Pokégeny a Pokémoni můžete zjistit, pak samozřejmě to tady vyhodíte směrem dole, jo, což je paráda, jo, podle mého názoru nejlepší lepší aplikace nenajdete, jo. Tak, to by bylo asi tak to, co chcou, no, jak říkám, tam to prostě, co to pak takhle uděláte. Tady dáte vlastně toto a připíšete si vlastně za to číslo vlastně, který chcete, no. To IV vlastně Pokémona, což samozřejmě, když já to rozstřídím, tak to vyjádřu. Jak vidíte, mám 1500 místa, teď mám aktuálně už jenom 12 místa, takže to znamená, že já musím teď doma ještě trošku to rozstřídit, naskrinovat, rozstřídit a to, co je na prd prodat, takže určitě to, no. Plus tady jako je Pokémon, tady ho potřebuju, takže určitě to, no. Yeah. Jinak ta aplikace samozřejmě doporučuji, je docela dost dobrá tady tato aplikace na to nahrávání, už jsem vám to říkal, nechci dělat reklamu, takže proto to určitě vidíte, jste to viděli v tom, na tom, když točím vlastně z mobilu vlastně hry a všechno možné točím, tak přímo vidíte v tom videu, že tam je takový ta název aplikace, což samozřejmě to je přesně ta aplikace, kterou si stáhněte, takže určitě to, no. Já si bych tady to video ukončil, protože musím pochytat Pokémony a ještě bych chtěl natočit ještě pro vás tu soutěž. Tady určitě očekáváte, že vám natočím soutěž s tím, že bych natočil asi prvně jenom asi základní pravidla soutěže, které by platily pro všechny obě dvě soutěže a pak vám udělám jednu soutěž, kde bude otázka Pokémonu a druhá si spíš o mě nebo o odběratelech a tak prostě taková to, no. Takže určitě, jestli znáte Pokémony, jak se určitě připravte, protože ta jedna bude co týče Pokémonu, takže určitě to, no. A já jdu hlavně to natočím rychle, nahrávám to na ulož na YouTube vlastně a jdu spát, s tím je samozřejmě to, no. Ale mě, jak jsem říkal, samozřejmě se točí videa nedá, takže se nejdi vtedy ty videa třeba jsou dlouhý nebo nudný. Ale jinak teď už mám počítač po opravě, protože byl na opravě, protože mi se mi tam trošku, jak si sypal Windows 10, tak jsem, nebo ne Windows 10, on ani nesesypal, on byl hrozně pomalej, tak jsem ho nechal na vyladění a na vyčištění, takže teď už běhá rychle, takže bych měl mít lepší aplikace na stří, nebo lepší software na stříhání, než určitě se těším na to. Ať budu stříhat konečně na počítaču a tak různě, nebo uděláme třeba i stream přímo, což samozřejmě bude pro mě paráda, pro vás taky, jo. A já se zase s váma rozloučím, jak dlouhý máme video, 14 minut, no, bude skoro. S váma teda rozloučím asi teda, nebo ne, lejte co, já ještě s váma dojdu k Pokéstopě a tam zase ukončíme normálně vždycky. Jenom ještě rychle chytnu tohohle odpad, ten co nepotřebuju na tu. To je vlastně Poké, jestli nevíte, co to je Poké, tak to je na tu vlastně tady i v seriálu. To byl Pokémon, který viděl budoucnost vlastně. On se dokázal vidět vaši budoucnost a předpovědět vlastně, jako bude mít budoucnost, samozřejmě byla paráda, ale zase nevím, no. Mít Pokémon, který předpovídá budoucnost, teď by existoval, nevím, no, jestli to je moc dobrý. Náje. Vyskakuje, no, nic, použijem na ní tady ten Pokébal. Jinak jsem neměl minulej týden žádný skoro Pokébal, jo. Měl jsem jenom 10 myslím, červených, 50 těch modrých a 400 myslím červený, žlutej, takže jsem musel, takže Pokémon GO náramek mě vůbec nebral, Pokémon GO plus náramek mě vůbec to nebral, takže jsem musel hodně vytáčet, jak už vidíte, mám to dneska dost, no a zdrhl, výborně. To, zdrhl, což mi nevadilo. Asi čím jsem něco nezapomněl a vyrážíme teda. Tím, že Pokéstopu jsme vytočili.
neboli arénu vlastně. Aréně Pokestopu a vyrážíme. A s tím, že ještě samozřejmě natočím video ráno ve 4 hodiny, protože ještě ve 4, ne, ve 4.30 budu vstávat. Musím tady tu arénu vymlátit zpátky a změnit na žlutou, protože já dneska jedu, protože dneska vlastně už, protože pondělí vyrážím, tak odpoledne jedu po práci na Pokémony. Budu v Třebíči do 6 hodin se zdržovat, takže budu hrát Pokémony v Třebíči, takže určitě nějaký video natočím. S tím, že si připadám selfie teď, takže určitě uděláme nějaký třeba selfie video, tak uvidíme. Mám nabitý pokébal, takže určitě radost, takže my pomalu vyrazíme a já musím, ne, že bych uměl ukončit asi video, ale končí to asi před Pokestopu, protože tam jsou psi a kdybych tam mluvil, tak začnou štěkat a jako budili by za celou vesnicu a to víte. Oni, tam je zrovna totiž ta arena, nebo ta Pokestopa je umístěna tam, kde zrovna je jeden pes, který nesnáší, když tam jsou lidi okolo, no prostě, no, nevím, no, to je jedno. Já se sama rozloučím teda, jestli vám to video líbí a těšíte se na soutěž, tak určitě dejte like, odběr, zvoneček, aby vám dotkla novinka a sdílejte dále, ať mám další a další odběratele a určitě se uvidíme u dalšího teda videa. A já se teda s váma rozloučím. Ještě vám ukážu toto trošku. A ahoj. Takže jo, jo, začkat, jo vlastně. A jinak tady můžete vidět tam ovládání aplikace, já se teda s váma rozloučím teda. A čau, čau teda. A jinak pozdravím, buď jednou se pozdravím, ahoj, čau a tak. Tady se nedívte, když se budu zdravit, když pokud bude jiný pozdrav nebo něco, je rozloučení, jo, takže tak různě. A já se teda s váma rozloučím teda a tak, ahoj.